Nice, a tohle je prostě 73, kámo. 5 metrů. A když je vedle mě, tak mu dám za 20 v boxu. Takže 2 roky zpět, mrtvíči. Co je? Už mě imortál a říkám, že mě každý bude hrotit, že jsem boostat. A, jim budu, jen, a já jen tam budu říkat, že hra piču. Tak jedni imortál a já si pak zahraju jednu hru. Ty děvko. No co robí? Na čelen. Ok. Počkej, tohle je dobrý, tohle dává manče do hlavy. Jo, 198 vlas. Počkej, co? Ale dám. Dávala 200, ne? Nebo ne? Co? Dám. Ježiš, do píče, ty rukavice jsou takový hovno. Ach, jo. Aha, že dávala, já že právě že zlatá, WTF? Já přísám bohu, že jsem si myslel, že zlatá dávala přesně 200. Ještě si pamatuju, jak kdybych četl patch notes a říkám. Aha, zlatá dává 200, tak to je chill, tak zlatou nenajdeš, že tak. Já to taky jsem řekl, že si ji mám přitáhnout. Kurva, k čemu mě je Lamson? Já nemám nic na ty dílo. Ne! Ano, okej. Vyčokal jsem tak zmrt, bohužel. Bohužel. Jako kdybych čoknul jenom ten ten, ale bohužel čoknul je prostě ten pán Chombo. A říkám, nejhorší aim s brokou do celého season, nejhorší. Horší už snad ani nejde mít. Nevím, jestli to je tím, že prostě to... Lidi teda jsem hrál od začátku jenom SMGčka, ty koko. Tady není zóna. Jsou týpci někde. Aha, počkej, ale... Piči. Ježi, já jsem ledit nula. Správně kuto, no. Nesouhlasíš? Takže já nemám tu snipu vlastně. Ská. Rakety jim dávám. To je sráč. Ty kunda, skáp. Co tam dělá? He?
sráči. Čo fajne. To týpe je nesmrtelný. Škapal? No. Drop play. Kolega, ono vlastně klasicky, že jo? Klasicky poslední hra předtím, než se chci jít dnes, tak vždycky, že jo, to nejdýl. A jako ten už dostal destroy do všem, ale. Tak vyhraju. Klasicky. Vždycky, když říkám, že jdu poslední hru, že už se chci nažrat, tak ji hraju vždycky nejdíl. Prostě to svá pravidlo. Docela bullet, no. Krát, nice. Ne, kam proč se to, to taky nechápu, proč se to musí vyhazovat takhle debilně ty rukavice. Že prostě to nemůžu vzít. Máš píčo, vrak se. Halo! Dobrý týpek mi vole dal nefunkční rukavice. Ty rukavice leží nefungujou. Jako. No piči. Ne. Fungujou tyhle? Ojoj. Ojojoj. Tady moje véky cestopisy končí. Oh! Dobrý. Tak to už vyhrávám. Si je laker. Tak jo. Laker. Nahrál vlasku, jo. Já jsem se nevylutil tohle. No nazdar, no pojď mi. Mám zlatý skáp. No! Jo, trávujte kunda. Takže on je v buši, pojeb se nula. Třeba Megasas.
Kámo, proč třeba nestaví, jak já doslova o něm vím, že tam je. Ten týbej se dva hity, ale bude tam stát dál. To je tupec prostě ležit. Kap. Já ho právě skrze. GG.